Benefiční koncert ke slávě Tvé leto slavil jubileum. Pod hlavičkou Poprokové Vánoce se uskutečnil již po 20. Termín se za celou dobu jeho existence nezměnil. Od konce 90. let se koná vždy na druhý svátek vánoční 26. prosince. A od roku 2004 v Šemberově divadle. Pořádá ho Vysokomícká církev bratrská ve spolupráci s M-klubem. My chceme divákům zprostředkovat současnou moderní křesťanskou hudbu, tak jak se hraje po celém světě. Písně, které na koncertě zazněly, jsou z většiny převzaté od známých zahraničních skupin, například Newsboys nebo Hillsong, a přeloženy do češtiny. Samotný koncert má název Ke slávě tvé, takže je to vlastně taková radostná oslava narození, ale i vzkříšení Ježíše Krista. Tentokrát na koncertě vystoupilo 30 účinkujících, 9 hudebníků ze skupiny Naam a 21 hostů. Výtěžek z letošního koncertu bude věnován nadaci Krmte hladové. Přímo program Denně plné bříško. Celková částka, kterou nadace díky této akci dostane, je 16 000 korun.